Nad ránem v cizím bytě je tma, je ticho, jen občas někde projede vlak, nebo někde zazvoní tramvaj, nebo zaštěká pes. Nad ránem v cizím bytě je tma, je ticho, jen občas někde někdo spláchne, někde někdo bouchne dveřma, někdo zakřičí, zavzliká. Někdy se zdá, že je toho tolik, co chtít, co získat, tolik, o co bojovat. A jindy, že už není ani co ztratit.